A to už je ráno? Proboha, tak ty jsi se zobudila dřív než já. Jo, od teďka už stáváme dřív než ty. Ha. Prosím tě, nebuď takováhleto blbá, au. Já nejsem blbá, starej se o sobě. Hej, jsme přece ségry. A máma kázala, aby jsem se o tebe starala. Jako hej, jsem o tebe starší, jo? A chodím mimochodem na karate. Jo, tak promiň. Co? Ryby masné, teda, hody doprovody, dejte vajca malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. Jau. Vajíčko. Ale já nemám žádné vajce. Hody doprovody, dejte vajca malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. To mě musela mě vyšíbat. Jasně! No jasně, vždyť je šíbačka. Zlatko, když dojdeš z roboty, no tak prosím, půjdeš na hřiště, setkáme se tam, jo? Jo. Dobře. Ne. Miluju tě. A já teba. Vyšíbat sousedů. Jemenky, nehreš video, jo? Hody doprovody, dejte vajca malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. Tohle nikdy já nepochopím. Víte o tom, že si vymíňáte sliny a bakterie? Proboha, přestaň zase s tím. Danny dala výpověď a teď jde na hřiště. Jdu na hřiště. James! Co je? Jako co se tu s ní voskáváš? No, To ty mě jako celý čas podvídáš? a jak to, že nejsi v robotě? Lebo jsem dala výpověď kvůli tebe. A takhle mě ty teďka vypal. Počkej, Blbý. počkej. Už tě nechci. Keď se hní, tak já tě už nechci. Ale to není tak, jak si to myslíš. Ale je to tak, jak si to já myslím. Já ti to vysvětlím. A jak mi to teda teďka chceš dokázat? To je jenom moje kamarádka. A co si potom s ní dáváš pusu? Vidíš, na to teďka nemáš důvod. Někdo mi píše na Skypeu, ahoj. Čau. Ach jo, jdu se podívat. Ty ještě raz ti vyprávím. Jako co si to do mě dovoluješ? No to, co si ti dovolíš na mě. Kolik ti je? Prosím, Zase mi někdo píše. prosím tě, mě už je 17. Jo, mě je 19. Teďka co? Hej, má ségra už má 19 roků. Ale záleží od toho, kdy se narodila. Tak láskavo si nedovoluj, jo? Blá, blá, blá. A víš co? Co? Dido, pí. A ty jdi do... Pojď, Zlatko. Takže na Skype si nejš. Pojď, odvedu tě domů. To jsem si mohla o tebe myslet. Čau, ségro. Čau. Stalo se něco? Ne, nic se nestalo. Pro boha živého. Nevypravej boží jméno nadarmo, lebo Bůh se ti pomstí. Mimochodem, Bůh už nežije. Kdo to byl? Já nevím. Ani se o to nezaujímám. Bůh svatý. Já si myslím, že to je duch. Oh my god. To spíš ona je duch, protože šla ne přes dveře, ale přes něco jiného. Jau.
Ty vole jako. Hody do provody, dejte vajca malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. A ty? Vajíčko? Hlavně, že mě James podvedl. A to je kdo? Pro boha, můj ex. A teď ti to bavím. Žádné vajce nemáme. Tak já si jdu vyšíbat sousedky vaše. Choď. A to nejsou mý sousedky. A já jich nenávidím. Hody do provody, dejte vajca malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. Víte co? Leze mi na nervy. Tady mám vajíčko. Děkuju. Jak to, že my jsme od holek vajíčka dostali a vy nemáte? Podívejte, jaké hezké vajíčko, jaké hezké vajíčko, jaké hezké vajíčko. Co tu děláš, James? Vypadni. Já nejsem James, já jsem James. Vypal! Víš co? Vypal do svý prdele. Ale víš, že jsem jich chcel. Ale teďka Protože mě tady to je odteď můj barák. Není. Jo. Takže já teďka budu ve stolovky. No jasně. Čau! To je jako pomsta, že si to nedáš vysvětlit. Jsme bez domovky. Ale aspoň máme kousek štěstí. Wow. Můžu vám povědět, takhle je blbá. Jakože na tom z toho si chcete zarábat prachy a keše. Jako to vám nevíde. Ona je blbá, jasný? No dovol. Nemyslím tebe, myslím mu ségru. No dovol? Co jako no dovol? Si nechápám. Vypal! Hej, dej pokoj, je mrskačka. Jau, já tě nechci! Ani já tobě, ale vyšíbat. Vypalte! Tak jo, já jdu dom. Jdu se zavěsit. Jau. Takže tady to bylo asi konec a jako vždycky je u rozprávek šťastný konec a mimochodem přeji veselou mrskačku a šíbačku a všechno.